Nejdřív si tím splní takový ten jako Saturday Night Live, jako sen z dětství, jednou budu umělec a budu mě zvát do těch show na ten červený koberec. A pak jsem se vědomil, že to je vlastně pan Kraus a že to může jít jako jakýmkoliv směrem, takže mě vlastně asi zachvátil nějaký jako prvotní stres, pak jsem na to dlouho jako zapomněl a pak by to teď zase začalo najíždět znovu, takže teď jsem vlastně teď jsem na tom asi nejhůř za ten den. Já mám takový to, že se bojím, já hrozně doufám, že proberem, já nemám nic, o čem bych jako nechtěl mluvit, jenom bych se hrozně nechtěl, což se jako může stát, jako na něčem zbytečným zaseknout a pak vlastně si nestihnout říct nic podstatného nebo nic jako, co si myslím, že by mohlo být pro všechny zábavnější a podstatnější slyšet. Takže doufám, že se nezaseknem na něčem zbytečným, to je vlastně, jinak nemám představu, na co se mě bude ptát. Já nevím, asi mě zajímalo, jestli ho to baví pořád. Takže jako doufám, že jo, jako i sám pro sebe doufám, že jo, ale to je asi jediný, že to jsou neuvěřitelné čísla, ne, jako hostů, co tady prolezli tímhle gaučem. No jak jsem říkal, teď mi to najíždí, je to jako nejhorší za celý ten den, tak jsem si to asi, jsem to v sobě nějak jako tu trému odkládal. A teď to začíná být jako hustý, začíná to tak jako tuhnout všechno, od svalů až po mozek, tak je vlastně nějaký sval. A no, prostě nevím, já myslím, že to povolí těsně, až takhle budu prolejzat tady tím průchodem, tak si myslím, že se to zase povolí. Nebo zatím to takhle vždycky bylo s tou trémou, tak já nevím, možná. Já bych nerad tady seděl jako v záseku. To zní skoro ironicky, děkuji.